Výstavba podzemních kontejnerů v centru města Chebu bude pokračovat. V posledních letech vzniklo několik zařízení, které výrazně vylepší části, kde dříve stávaly klasické barevné nádoby. Nově město chtělo zafinancovat dalších pět míst, ale nakonec se musí spokojit se třemi. Město Cheb požádalo o dotaci, bohužel jsme nebyli úspěšní a v rozpočtu města jsme měli připravenou určitou částku proto chceme využít tuto finanční částku na výstavbu kontinu, ale nestačí nám to na všech pět stání, ale pouze na tři. Bohužel se nedá použít to předchozí výběrové řízení. Není to jako, když si jdete do obchodu, zjistíte, že nemáte na pět housek, tak si vezmete jenom tři a, a, a jdete. Bohužel tady se musí to výběrové řízení zrušit a vyhlásit v podstatě znovu. Město osloví firmy, které se účastnily prvního výběrového řízení. Ve městě se nacházejí kompletní kontejnery v ulicích Školní a Palackého. Ty obsahují i nádoby pro tříděný odpad. Kontejnery pro směsný komunální odpad pak mohou lidé využívat v Jakubské a Sládkově ulici a dále ve vnitroblocích mezi ulicemi Dukelská, Evropská a 26. dubna obrněné brigády. Nová místa pomohou i pořádku na cestě od nádraží do centra. Tak mělo by to být na třídě Svobody, to znamená pod tím parkem u nádraží, tam, kde máme velký problém, jak nám ujíždějí ty kontejnery i ze svahu dolů potom v ulici Provaznická a v ulici Březinová, to znamená ve vnitroblocích. A měly by to být takové ty celé hnízda, to znamená nejenom pro komunální odpad, ale i pro tříděný, ať už papír, sklo nebo plasty. Klady podzemních kontejnerů výrazně převažují nad některými nevýhodami. Výhodou podzemních kontejnerů je, že nedělá se okolo nich takový nepořádek, také mají podstatně větší kapacitu, takže vám především z toho starého města zmizí ty jednotlivé popelnicové stání a nevybírají to ani bezdomovci, takže takže je to takové bezpečnější. I třeba v případě nějakého požáru, tak v podstatě tím, že tam není přístup vzduchu, tak to, tak to samo zhasne, nedá se to podpálit. Jednou z nevýhod je přece jenom hlučnější vyvážka, kdy musíte ten kontejner zvednout a potom se s ním jako nakládá, nakládá poměrně hlučně. Je to také pomalejší a hlavně je to dražší, protože ten proces trvá déle a musíte platit lidi i techniku. Předpokládaná cena zakázky je 2 miliony 600 tisíc korun, ale konečnou výši určí až výběrové řízení.